Tak ahoj přátelé, já vás dneska vítám u dalšího videa mýho kapřího dobrodružství po Labi. Dneska jsem zase na novém místě, předchozí nevyšli, tak třeba do třetice všeho dobrýho. Máme krásný teplej už jarní den a voda už je hezky prohřátá, ryba začíná být aktivní, co tak mám informace. Tak je škoda, byla by škoda toho nevyužít a udělám maximum pro to, abych už tu rybu vytáhl. Dneska budu chytat vlastně na, co jsem se už tak rozhodl doma, tak na jeden prut dám takovou testovačku, co máme, a na druhý prut dám můj oblíbený Infernal s nějakou ovocnou plovkou a uvidíme, co to dá. No. Ale tak koukám za těch 20 minut zhruba, co jsem tady, tak ryba nějak aktivní je, kola se ukazujou, čas nějaký výskok vidím taky, akorát tak koukám, tak nějaký trošku větší tlak tu taky je, tak snad to nějak s rybama nezahejbá a že i tak budou žrát po té zimě. Tak jako si půjdeme navlíknout na druhý prut demontáž na obratlík, hodíme to do vody a budeme čekat a doufat. Teď si půjdu připravit pár PVAček. Vlastně náplň do PVAčka, jak používám halibutí pelety 4 mm, který pak nasypu do PVA punčochy. A když budu vědět, že budu přihazovat prut, tak třeba 10 minut předtím si to akorát zaliju trošku boostrem, bez to stihlo nasáknout. A pak to jde hezky do vody, funguje to, takže krásný. A jdem na to. Krásný lisec se mi jako poved. Má z ní neskutečnou radost, byla to vydřená ryba. Lepší narozeninový den jsem si přát nemohl. Dík, seš můj krásný dárek. Fakt paráda. Jo! Tak jo přátelé, tak jsme u konce. Ryba se konečně povedla. Mám neskutečnou radost. Konečně prokletí prolomeno. Jak se říká, do třetice všeho dobrého. Já doufám, že se vám video líbilo. Hoďte like, popřípadně odběr.
a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se, ahoj.